Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 52. Na úvodní žlutý rámeček je nadepsaný desetiná čísla desetiny. A na číselné ose tady vidím nějaký vztah mezi zlomkem a desetinným číslem. Pojďme si to vysvětlit tady do té animace. Desetiná čísla desetiny. Zlomky, které mají ve jmenovateli číslo 10, můžeme v desetinném čísle vyjádřit jako desetiny. Vidím číselnou osu a pozor, ona je ještě rozdělená. Takže tady jsou celky 0, 1, 2, ale ty celky jsou rozdělené ještě na části. A těch je 10, čili na desetiny. Čili bublina se přesunula nad první část první díl a ve zlomku je napsáno jedna desetina. Ve jmenovateli je deset, takže je to jedna část deseti tady z toho celku. No a zapsáno pomocí desetiného čísla. Nula celá, čili žádná celá, nula celá, jedna desetina. Tak budeme pokračovat. Zlomkem zapsáno dvě desetiny, dvě části desetinné, desetinným číslem zapsáno 0,2 desetiny. A pokračujeme dál. 0,3 desetiny, 0,4 desetiny, 0,5 desetin, 0,6 desetin, 0,7 desetin. 0,8 desetin, 0,9 Nyní pozor, 10 desetin, to je vlastně celek, 1 Zapsáno desetinným číslem 1,0 desetin, no a 0 desetin, tak to nepíšeme, takže 1 celá. A pokračujeme za jednou celou. Máme

1,10 rovná se již dvěma celými, dvě celé. Dvě celé 0 desetin. tohle to nemusíme psát, rovná se dvě celé. Pojďme se podívat do prvního cvičení a přečteme si zadání zlomky a smíšená čísla zapište desetinými čísly. Takže použijeme ty dovednosti, které jsme získali na žlutém rámečku. 7 desetin. Takže tady není žádná celá, 0, 7 desetinn. 3 celé 2 desetiny. Žádná celá 5 desetin. 81, 3 desetiny. Tak zkuste sami zapsat A 43 Celých devět desetin. Zkuste vy. Jedna celá osm desetin. Ví? Mhm. Deset celých čtyři desetiny. Jedna celá jedna desetina. Zkusíme si to zkontrolovat, máme to správně, takže se. Co jsme se naučili? Zapisovat zlomky a smíšená čísla, která mají ve jmenovateli 10, pomocí desetinných čísel.